Ahoj všichni, máte rádi děsivé masky? No tak to jste tu správně. Dneska se totiž ukážeme upíra. Ano, zase začínám bělením pleti. Pomocí smíchání bílé tušky a krému. Pokud na moje Halloween tutoriály koukáte, tohle uznáte. Upíři určitě nejsou opálený, jsou o dost bělejší, protože jsou v podstatě mrtví, jestli tomu správně rozumím. Pokud tuto masku využijete, nabělte i krk a uši, aby to nevypadalo zvláštně, protože mě už nezbylo moc bílé. Po tomhle kroku zapudrujeme, já používám světlé stíny, aby pleť nebyla tak hrubá, a vy pokud máte, můžete použít transparentní pudr, který je v podstatě průhledný. Vykonturuju si i lícní kosti bronzerem, protože bych řekla, že to tak upíři mají, že mají takový propadlý lícní kosti, vykonturovaný. Na očích bude úplně normální denní líčení. Na pohyblivé víčko si dám bílý stín. Do záhybu jsem dávala nějakou nafialovělou barvu, mám takový pocit, i teda co dnes vydá vidět. A do vnějšího Včka jsem dala s nějakou hnědou, upřímně si to už moc nepamatuju. Asi bych si to měla někam psát, já vím, jsem hrozná. Protože chceme zarudlý efekt očí, na spodní linku, nebo spíš na spodní víčko, dáme červenou barvu. Tušku použiju na vodní linku. Blbě se to natáčelo a taky si vykreslím tou černou stranu dost silně obočí. Černým stínem jsem vykonturovala trochu i nos, protože mě to prostě napadlo si vykonturovat i jako další jiný části obličeje. Teď si udělám kruhy pod očima, takže smíchám nějaký červený, fialový stíny a dám je pod oko. Stmavuju, dokud nejsem spokojená s výsledkem. Dál řasenka, použijte tu, co máte prostě rádi. Jednoduchý. Tvářenku jsem zvolila nějakou rudou, nějakou víc do červena, takovou tmavější. A teď přichází ta zábava. Rudá rtěnka. Nejprve s ní vyplním rty a poté udělám krev tekoucí z pusy. Samozřejmě, pokud máte umělou krev, můžete použít jí. Já si udělala dva potůčky a z nich další toky, jestli chápete. Tady to, když tak můžete vidět. Pro větší efekt jsem si pomohla černým stínem. Utvoří to takovou zaschlou krev. Jako správný upír bych měla mít upíří zuby, ale já si vystačím se svýma špičákama. Máme hotovo. Co na to říkáte? Napište do komentářů.